Jdeme na prolejzačku na důl Lázna. S panem Pettingerem po výletech. Pokračujeme s Rakušákem na cestách. Pane netopír, ty vole, kurva, já jdu po nás netopíři, tak jsem se normálně i lek teda jako. Netopíři utečí. Už tady lítej. Samej Batman. A už tam lezeš? Na čem jsi uklous? Ty vole, hele, už je za náma. Jo, lítá nám tady netopír. Kdo tady bubnuje? Hele, netopír, jde po mně netopír. Co? Pokračujeme dál. V objevování a s housenkou na cestách. Pokračujeme. Typu taky lák, už jsme šli, co? Lejzačka do vodní říše. Neskutečně vody. Co, půjde to? Vodní říše. Zasvít tam. Chvilku. Na vodu. Pořádný potápěči. Potápěči, vole. Pod bobří hráze, vole. Tak, pojď, ty kluku. Asi, pojď si. Teď jsme šli do této vesnice. Tak falšně, nebo co to je, ale... Tam se všude zavali. Pokračuje brána. Kanálu, tentokrát směr Krumlov. A bude zase výživný. Pohodička, co? Co to tam máš? Koupeš, dětko. Pohodička s palandama, co? A kdy tady přespíme? Končí svůj život. Máme tady pobříže vzík až to. A věš, ale. Jdeme. Mám ale strach. Svůj život. Tak to myslíš. Síla. A pojď. Pojď ty kluku. Les. Železný. Do kanálu. Pojď. Jseš na to vypadný kámořník. To jsem viděl tady. King Konga, tam chytneš. King Konga.